Vážení a milí příznivci plzeňské činohry, vítám vás u dalšího vydání rozhovoru, cyklu rozhovoru Zakopaný pes. Tentokrát ovšem bude trošku jiný formálně, bude skrze aplikaci Zoom. A vítám zde Jiřího Janku, dramaturga a režiséra Petra Svojtku. Dobrý den. Dobrý den. A budeme si povídat především o Hravalových postřižinách, neboť právě ty jsme pro vás již připravili, zatím do šuplíku, ve Velkém divadle, a to právě v dramatizaci Petra Svojtky a Jiřího Janku. Já se vás tedy rovnou na úvod zeptám, jak a kdy vás napadlo dramatizovat právě Hravalovy postřižiny a proč a kde byly poprvé uvedené, Jiří? Tak já si už teď přesně pamatuju ten rok, Petr to určitě bude vědět, ale já osobně mám velmi jako vřelý vztah k Hravalovi jako k autorovi, takže pro mě to byla obrovská výzva a dělali jsme to společně s Petrem pro městská divadla pražská, konkrétně divadla ABC. A já na tom scénáři tehdejší mám moc hezké vzpomínky a věřím, že něco podobného se stane i v Plzni. To, co jsme viděli na premiéře, tak z toho jsme byli velmi spokojní, hezkou nadšení a doufám, že až diváci přijdou do divadla, tak budou mít stejné pocity. Doufám též. Petře, a tedy v městských divadlech pražských to psali jste si přímo pro tvoji režii, je to tak? Je to tak, já si myslím, že to byl rok asi 2009, jestli se nepletu, možná 8, spíš 9. No a ano, bylo to pro naši inscenaci, vlastně bylo to tak, že my jsme chtěli dělat něco z Hrabala, nějakou vlastně tuhletu českou moderní klasiku, jaksi v nikoli v dramatickém, ale v literárním směru, no a tak jsme brousili, co by to mohlo býti. A postřižiny byla vlastně jedna z mála novel, z mála děl Bohumila Hrabala, která vlastně nebyla dramatizovaná. Takže pro nám to přišlo jako výzva, ona to byla trošičku mission impossible, protože ta je to v podstatě velmi jaksi obrazivé, poetické a ne úplně dramatické, tak nám to přišlo jako velká výzva vlastně tenhle ten tvar, tuhle tu krásnou novelu, tak navíc ještě proslavenou filmem Jiřího Mencla převést na divadelní prkna. A následně tedy, než tedy došlo k premiéře v Plzni, tak ta vaše dramatizace proputovala ještě dalšími divadly. Myslím si, že byla inscenace Januše Klimši v Ostravě, v Ostravském národním divadle Moravskoslezském. A následně se k tomuto titulu Petře ještě jednou vrátil sám. Ano. Ano. Jaké to je opakovat stejný titul v jiném divadle, tentokrát v Mostě po několika letech? Já musím říct, že já to mám hrozně rád, protože obzvlášť u těch jaksi věcí, kde je nějaký autorský vklad, kde tady vlastně bylo nutné to nějak uchopit, nějak dramatizovat, vlastně jsme nescénovali, jak si tu novelu je tak, jak leží a běží, takže vlastně jsme tomu vtiskli ten literární, respektive dramatický jevištní tvar, respektive ten tvar jakoby té dramatizace. Takže já si to vždycky užívám dělat jako text, na kterým jsem pracoval, protože už vlastně se můžu poučit z věcí, kterými jsem prošel. Když vlastně děláte novou hru nebo dramatizaci poprvé, tak procházíte mnoha úskalíma, je to neprověřené, prostě děláte to poprvé, máte nějaké představy u stolu, které pak třeba ta realita je trošku jiná na tom jevišti. No, takže vlastně se dá vystříhat určitých věcí, které vlastně člověk jako dělal poprvé, a poučit se z nich a mě osobně to strašně baví teda. Když se vrátím ještě k té první inscenaci, tak je to tak, že vy máte napsaný, měli jste napsaný hotový tvar a do něj už se nesahalo v průběhu zkoušení, nebo i té výhody, že můžete dál na té dramatizaci pracovat během zkoušení, jste využívali, Jiří? V podstatě to bylo tak, jak říkáte, my jsme to napsali a pak už jsme se drželi toho scénáře, protože je to
A vy s tím máte jaký zkušenost v momentě, kdy píšete dramatizaci přímo pro konkrétní divadlo a pro konkrétní herce, tak už si všechno připravujete pro tu inscenační podobu té věci. Takže v touhle fázi jsme si prošli vlastně dopředu už při psaní, už jsme prostě věděli, nebo se domlouvali při tom psaní, jak by to mělo vypadat na té scéně, a proto jsme už do toho později neměli důvod zasahovat. A následně po té premiéře, tedy než došla ta dramatizace k nám do Plzně, tak mi ještě nastaly nějaké změny, nebo už byla tak hotová přímo od vás toho roku 2008? Já myslím, že v zásadě ten text jakoby držel, protože my jsme i u té vlastně, na čem jsme jakoby postavili tu divadelnost, vycházeli jsme prostě z toho neuvěřitelného Hrabalova vlastně poetického vyprávění, kdy v jeho vlastně vidění, nebo respektive skrze tu hlavní hrdinkou je Mariška těch Postřižin, což diváci filmu moc nevědí, ale ono je to všechno nazíráno očima Marišky, což byla vlastně maminka Bohumila Hrabala. Tak vlastně my jsme v jejich očích se, a v jejich vyprávění se z obyčejných věcí stávaly neobyčejné. A to, jak vlastně, jakým způsobem dokázal prostě Hrabal ústy Marišky popsat zabíjačku jako neuvěřitelně vlastně obrazivou poetickou záležitost, nebo to, jakým způsobem prostě ona stoupala na komín a jaký neuvěřitelný zážitek tohle to byl, tak to nás vlastně inspirovalo k tomu vlastně dát do protikladu ty drobné, jaksi běžné situace, které ten Hrabal tam popisuje, nebo které se jaksi odehrávají, a vlastně pak tomu dá ten určitý punc té neobyčejnosti, té poetičnosti, k čemuž vlastně to divadlo vybízí, protože divadlo není tak doslovně realistické jako film nebo naturalistické, takže může prostě se dopouštět velkých jaksi básnivostí, obrazivostí, nadsazeností. No a to byl ten princip, se kterým jsme pracovali, takže vlastně už v té dramatizaci bylo prostě kódováno určité scénické řešení, takže my, když jsme vlastně tu dramatizaci připravovali, tak jsme ji připravovali, už jsme se o tom vlastně bavili s výtvarníky, tehdy, jestli se nepletu, a nepletu se, jsme spolupracovali s Ondřejem Nekvasilem a Michailou Červenkovou, jako kostýmní výtvarníci, Ondřej Nekvasil jako výtvarník scény, a s nimi jsme vlastně probírali, jaké jsou možnosti, jakým způsobem prostě udělat, nadsadit, zvětšit, spoetičnit prostě zabíjačku na divadle, jakým způsobem prostě spoetičnit jízdu na kole a jak vlastně znásobit stříhání vlasů, nebo aby to vlastně nebylo úplně jaksi realistické, ale vlastně se ty věci staly neobyčejnými. Takže to bylo zakódováno už v té dramatizaci, a proto jsme vlastně taky z ní pak dost exaktně vycházeli při těch realizacích obou, ať už v ABC nebo v Mostě. Děkuji. No, zmiňuješ určitou divadelnost, scéničnost té věci, ale nedá mi to nezeptat se i na Menzulův film, který, myslím, diváci mají, nebo více diváků má v povědomí, než Hrabalovy prózy. Do jaké míry jste se inspirovali i v tom filmu, nebo jak je vlastně těžké nebo jednoduché se od něj oprostit, od toho filmového vidění světa do toho divadelního, Jiří? No, tak samozřejmě bychom si řekli a priori, že nebudeme vycházet z filmu, ale budeme vycházet z novely. Takže jsme se snažili samozřejmě co nejvíce toho filmu oprostit, ale ono to ve spoustě ohledu nejde, že jo? Protože ta novela, to je dobovka, že jo? A ten film dobu reflektuje, a my samozřejmě jsme ji chtěli reflektovat taky. To znamená, v kostýmech se to tou dobou prostě je to dáno, že jo, takže tam žádný velký rozdíl nebyl. Není tak prostě klíčové pro celé prostředí jsou vlasy paní Strávcové, takže to prostě tak být musí. Takže byť jsme jako si říkali, zapomeňme na film, tak samozřejmě, že se to mnoha bude překrývá, protože ten zdroj je jednotný, že jo, je stejný, ale chtěli jsme třeba ty figury, které známe z filmu, protože ten film je kultovní a opravdu
myslím, že ve své době se trefil do černého a patří opravdu k tomu nejlepšímu, co ta normalizační kinematografie tady vydala, že tak říkám, chtěli jsme na film zapomenout, ale nejvždy to šlo. No, ptám se na to samozřejmě i já bych možná ještě k tomu no? Omlouvám se, možná jenom do doplnění. My jsme vlastně vycházeli z té série těch knížek, jako i z Harlekinových milionů, takže vlastně v té dramatizaci se objevují i věci, které prostě ve filmu nejsou, a rozvíjí se třeba motiv motorky nikoli Laurin a Clement, který je ve filmu, ale motorky Orion, která je v tom původním, a vlastně celá ta epizoda s držením kontramatky vlastně není, jestli se nepletu, možná měří opraví, není v Harlekinech, což jsou vlastně jakoby navazující novely. No, my jsme vlastně možná dospěli k jednomu posunu, byli jsme vlastně, musím říct, že jsme byli v tom Mostě, to dělali. Ta inscenace v ABC byla jaksi úžasná v tom, že nám tam hrál pan Lipský, pana doktora, Gruntora, jeho přínos do téhletý inscenace. Tu též postavu ve filmu, takže to nás s tím filmem trošičku spojovalo. Ale pak my jsme vlastně k té mostecké, a musím říct, že teda Franci nahrál v ABC Jiří Hána a Marišku Bára Poláková. Tehdy ještě absolutně ne zpěvačka, ale čistě herečka městských divadel pražských. A my jsme třeba došli k tomu posunu do toho Mostu, tak vlastně jsme si, musí to být takhle, nemusí to být takhle, jak jinak bychom to mohli udělat. To znamená, že jsme opravdu nepřevedli jako strojově tu inscenaci z divadla ABC do Mosteckého divadla. No, určité věci jsme víc zdivadelňovali, víc zjednodušovali, a vlastně jsme pak si říkali, tam to hlavní, vlastně ten hlavní motiv těch vlasů paní správcové, které jsou v tom pivě, tak jsme si říkali vlastně, co je to za barvu. Tak víme z filmu, že to je blond, ale on se tam nikde nepíše, že to je blond. V ABC jsme měli blond a my jsme k tomu Mostu přistoupili, jsme si řekli, ona to vlastně může být i divočejší zrzavá barva. To je taky barva piva, nebo to možná víc je barva piva, nebo záleží na pivě a na velikosti nádoby, do které se díváte. Takže vlastně my jsme od toho ABC k tomu Mostu jaksi přešli od blond k zrzavé. A nevynadali ti za to diváci, protože ta moje otázka byla mířena i k tomu, že vlastně ten divák tím pádem skrze ten kultovní film má již nějaká očekávání a obvykle touží, aby byla naplněná. Když se to poruší, může to vadit. Samozřejmě, že tvůrce to k tomu samozřejmě často vede, aby pouze nekopíroval to, co už známe je. Já jsem nebyl na každé replíze v Mostě, upřímně, ale nevím o tom, na těch, co jsem byl, tak mě nelinčovali, možná protože mě nepoznali jako režiséra, a ani umělecký šéf tehdy mi nějak netlumočil, že by byly nějaké fatální stížnosti na vlasy paní správcové, které byly divočeji rezavé a vlastně méně upravené, divočejší, živelnější. ABC. Myslím si, že linčovat nás v Plzni tež nebudou, neboť vlasy paní správcové jsou skutečně dlouhé, bohaté a blonďaté. Mariška Jany Ondruškové. A jsem každopádně rád, že vy jste již tedy mohli vidět, jakožto spoluautoři, tuto inscenaci, již jste ji krásně pochválili. To jsem rád, to mě těší, ale ještě se znovu zeptám Petra Svojtky na to, když vidí tedy svoje dílo, které nebo i Jirky Janku, které nějak si představovali, a teď k tomu přistupuje někdo úplně jiný. To už se vám stalo samozřejmě v té Ostravě, kdy to režíroval Janučko Jimča, v tomto případě je Šimon Dominik. V podstatě šel ve vašich intencích, nebo bylo něco, co vás vyloženě překvapilo, nebo si Petře řekl sakra, jak to, že mě tohle nenapadlo tehdy?
No, já na to koukám vždycky velmi, velmi napjatě a těším se a vlastně mě zajímá, co s tím inscenátoři jakoby udělají s tím textem. Tady mě zásadně potěšily dvě věci, které mi přišly výborné a jakoby jiné a výborné, než vlastně byly v těch mých inscenacích, a to je interpretace koňů, která prostě je krásná v postřižinách plzeňských, krásná, stylizovaná, obrazivá a dojemná velmi. Nebudu nikam divákům prozrazovat, ale myslím, že to je velmi, velmi krásně jaksi uchopeno a stvárněno. Takže to je jedna věc. No a druhá věc, kterou jsme tak úplně neměli, měli jsme to trošku jinak, ale bavila mě Francinová akrobacie na motocyklu značky Orion, protože my jsme spíš na něm jezdili teda a měli jsme spíš pyroefekty než akrobacii, kterou plzeňský Francin krásně tam zvládal a tímto obohatil tu postavu. Děkuji. A já, jestli můžu to doplnit, tak mě překvapila ještě jedna věc, a to, že samozřejmě po předešlé dohodě tam oproti té naší původní dramatizaci byly dopsány dva monology na úvod první půlky, na úvod druhé, a myslím, že zejména v té první půlce to tam sedělo velice dobře, takže překvapený jsem byl už jen, protože jsem seděl 5 minut v hlediště skoro, přijel jsem na naší dramatizaci a nepadlo mi ani slovo, a tak jsem si říkal, jak to bude dál, ale myslím, že to bylo jako velice dobře uchopeno. Děkuji za vaše slova, ale rád bych představil vás ještě našim plzeňským divákům šířeji, neboť jste autoři, spoluautoři zdaleka pouze podstřižen, ale pracujete spolu jakožto autorský tandem již dlouhou dobu a setrvale a stále. Jak k tomu, nebo kdy došlo, že jste se takto spojili a začali jste spolu psát? No, ono tomu začalo to tak, že Jirka Janku spadnul ze střechy. A? Je to tak, Jiří? No, je to tak. No, přiznávám, co je začalo. To bylo v roce 92, ne, na Silvestra 93 to bylo. Tak. My jsme studovali Damu, tehdy Petr byl o 2 ročníky níž a v podstatě jsme se osobně vůbec neznali. My jsme tehdy zakládali divadelní sdružení CD 94, respektive jsme zkoušeli inscenaci Cesta kolem světa, na jejich základě potom to sdružení celé vzniklo, a já jsem psal scénář a měl jsem v tom i vystupovat, hrát, a na toho Silvestra jsem spadl z té střechy a bylo to uprostřed zkoušení a Daniel Herbeck, který to režíroval, tak hledal náhradu a našel ji Petru Svojtkovi, takže Petr mě zaskočil herecky a pak mě zaskočil celoživotně, protože od té doby vlastně jsme v nějakém permanentním kontaktu a já vlastně díky tomu toho páru vůbec nelituju, sice mám sešroubovanou nohu, ale chodím docela slušně a potom jsem poznal Petra. České divadlo je tím pádem hodně bohaté na vaše výtvory. Co byste z vaší tvorby vypíchli? No, myslím si, že nemáme. Všechno to byly velké porody. Já nevím, kolik vlastně těch, kolik toho je těch věcí, 10 nebo 11, Jirko? 12-15, no. Už to a takhle, 12-15, dobře, já to úplně nepočítám, nejsem statistik, ale tak samozřejmě jako intenzivní vzpomínky máme na naší první spolupráci, což bylo právě v CD, nebo aspoň já mám, což bylo v CD 94 text a následně inscenace v zajetí filmu, na které s námi spolupracoval autorský zmiňovaný Daniel Herbeck a ještě Přemek Vukovský, tak to bylo, to byl velký porod. A vlastně ta cesta byla, je to vlastně úžasný, jak nebo aspoň já mám ten pocit, jak jsme se vlastně od sebe učili, nebo já mám pocit, že jsem se učil já jako od Jirky, teda většinou ta naše autorská spolupráce, pak, že se povídáme o autorské spolupráci, probíhá tak, že něco si teda jako vymyslíme společně, Jirka to píše a já mu to škrtám a vracím a vždycky občas třeba napíšu jakoby jednu větu,
No a pak to nějak společně jakoby doplohníme, dotáhneme, ale mě ta spolupráce prostě, musím říct, až pro mě jako vlastně překvapivé, že i po těch letech mě to stále baví a inspiruje a mám pocit, že se od Jirky furt učím, no, tak on je starší o něco, takže furt mám něco učit. Nutné samozřejmě dodat, že nepracujete pouze jako autorský tandem, ale velice často po řadu let jakožto tandem režiséra a dramaturga. Od toho se to samozřejmě jistě odvíjí. A jsou mezi těmi kusy, které se napsaly, především komedie a hudební komedie. Je to tak? Rádi se společně smějete? No, já bych řekl, že to tak je. No, tak ono to má kořeny právě už v tom seriálové, ale ty autorské komedie fungovaly divácky nejvíc, takže jsme se toho pak nějak drželi a já jsem za to strašně rád, protože každým novým textem se člověk něco naučí a snažíme se tohle posouvat před a řeknu teď svou oblíbenou větu, vždycky nevíme, kam nás to pustí a vypadáme, že nás to pustí potom jako zase k další spolupráci. No tak říkám, jak nás to baví, tak dokud nás to bude bavit, tak to bude mít smysl a dokud to bude mít smysl, tak bychom to měli dělat, no já to tak vidím. Já jsem zmínil tady v zajetí filmu, vlastně už tehdy v CD 94 vznikla první verze, vlastně inscenace, která se hraje nejdéle, která se hraje stále, vlastně už tak toto CD 94, když pak dostala trošku jinou podobu v divadle na Kladně a posledně se hrála i v městských divadlech pražských, což jsou České Vánoce, vánoční hra, která je ovšem tak trošku netypicky vánoční, tak trošku postavená jaksi na určitých jaksi paradoxech. A tohle je hra teda, jak se Zdeňku ptal, jestli někdo si na nás stěžoval, tak na tuhle tu hru si jako stěžovali paní nějaká divačka se ptala, jestli jsme komunisti, jestli chceme podporovat jako komunismus. No, tak o tom ta hra samozřejmě vůbec není. A je to taková hra, která vlastně na půdorysu vánoční hry trošku vypovídá o českých vlastnostech, které tady musím říct bohužel, že až jako čím déle žijeme a čím více zažíváme nějaké krizové a havarijní situace, třeba ta situace, která je teď, tak tím více ty české vlastnosti vyplouvají na povrch, které v té společnosti jsou. Takže České Vánoce, to je myslím taková naše velká srdcová záležitost. Vánoční hra s koledami hraje se opravdu v této verzi od roku 2003, takže to už je pěkná řádka let. No a další věc, ke které myslím máme oba jako velmi, velmi intenzivní vztah, je kvazi muzikál pro činoherce. Všechny Smetanovy opery během jednoho večera, a to Bedřich Smetana The Greatest Hits, což je taky věc, kterou máme moc rádi, kterou jsme dělali v jedné verzi na Kladně, pak jsme se k ní vrátili s takovými, nebo aspoň já jsem byl s takovou lehkou nervozitou a obavami do divadla ABC a tam v divadle ABC to udělalo velký úspěch, myslím, ta inscenace, takže to jsou takový, jakoby, jestli mám zmínit nějaký jako tři naše mezní spolupráce, tři naše jaksi mezní texty, tak to bych asi jako pojmenoval tyhle ty tři zřejmě, já za sebe. Nevím, jestli to má Jirka jinak. Já bych tam viděl i další, třeba Prokletí rodu Baskervillů, které mi okrem se hrálo i pozdě na divadelním létě jednu sezónu, takže na tom taky moc rád vzpomínám a vlastně na všechno. No. Kromě teda nějakých přímo autorských věcí, tak se občas pouštíme do dramatizací, což právě postřízení jsou toho důkazem a taky se nám podařilo převést divadelní podoby tři kultovní britské seriály. Jednak Monty Python, Létající kabaret, potom Kancel a Ajťáky a ta práce na nich byla taky velice zajímavá a taky nás moc bavila. Děkuju moc a závěrem se vás zeptám, jak Jirka říkal, že sám zvědavý, kam vás to až pustí, tak mě zajímá, kam vás to pustí společně příště, jestli můžete prozradit. No
tak ono, ty už to Zdeňku na začátku řekl, že se zkouší do šuplíku, tak my vlastně i trošku jsme psali do šuplíku, respektive my jsme nepsali do šuplíku, ale celá tady ta korona záležitost trošku jaksi udělala čáru přes rozpočet mnoha plánů, takže my máme vlastně napsaný jednu další hudební komedii, takovou hudební hořkou komedii z 80. let, kterou jsme připravovali, strašně jsme se na to těšili a těšíme se stále, kterou jsme připravili pro jedno velké korona opravdu tomu, jak si udělala čáru přes rozpočet, takže tu věc teď máme v šuplíku a moc se těšíme, až prostě ji budeme moct někdy realizovat, protože mě třeba osobně tenhle ten žánr strašně chybí. Já teď vlastně po té, co jsme vlastně ukončili práci v Městských divadlech pražských po 12 letech, jsme odešli, tak vlastně dělám spoustu strašně zajímavých projektů, ale musím říct, že ty hudební komedie, které jsou postavené prostě na živý kapele a prostě na živém zpívání, mě osobně strašně chybí. Takže na tohle se strašně těším. No a další projekty uvidíme, no. Tak máme minimálně jednu činoherní komedii, kterou bychom měli psát, snad to všechno vyjde. No a další, kterou máme jaksi ve výhledu opět, takže jako ty v uvozovkách zakázky, ty nabídky přicházejí a doufáme, že to dál bude pokračovat, protože nás to moc baví, no, spolu. Děkuju, já vám budu držet palce, aby vás ta korona k té realizaci vašich novinek již brzy pustila a my jsme je mohli též jako diváci brzy vidět. Děkuji vám moc za rozhovor, přeju hodně úspěchu a mějte se krásně. Děkuji, moc zdravím z Hradce Králové. Já zdravím z Liberce. Zdravím do Hradce i do Liberce. Naschledanou, ahoj. Zdravíme do Plzně.